před 41 lety. Takže kdyby ty návraty vyšly loni, bylo by to krásné výročí. Slavíme 41. Před 41 lety založil František Svitán Sour Grapes, takže kyselé hrozny. Samozřejmě nejdříve tam byl ten název v angličtině, ale posléze přešel do češtiny. Proč? To každý, kdo v té době žil, už samozřejmě ví. Psal se rok 1967. Pivo stálo korunu 20, guláš 3,50 a lidem začínalo docházet, že by se v téhle zemi možná dalo žít líp. Dva roky na to přichází do kyselých hroznů Honza Houferák, Karel a Jiří Konrádovi a kapela roste. V roce 1971 se vrátil kyselým hroznům z vojny původní klávesák Jiří Mlok Centra a Honza Houferák odchází ze Šenova do České Kamenice, aby tu s Pavlíkem Čvančarovým a Standou Plíhalem založili skupinu Satelit. Celých 5 let nám tady hráli jako Sateliti a dělali nám radost, aby zase přišla změna. V roce 1976 se Satelit spojuje s kyselými hrozny a vzniká to velké seskupení s dechovou sekcí, které známe z těch pozdějších let. Tím, abyste si mohli říct, kyselé hrozny a Satelit, takže Honza Houferák, Honza Svitán, Pepa Latouš, Bořek Singer, Jiří Konrád, Standa Prijal. Standa Prijal je tady, ano. Jiří Jerclík. Vlasta Král. Petra Holasová. Lenka Prijalová. Malej, ale šikovnej Pavel Čančana. Borek Poláček. Jarda Halíř starší. Borek Poláček nám někam utek. Už je tu. Je to dobrý, je tam schovaný. Karel Wolf, dechová sekce Sádo. Ivan Grigor. A Mirek Kantorovský. Tak máte je tu všechny nastoupení a teď je tady pro vás to, co jsme slibovali, to znamená 40-minutovka těch největších pecek a nejlepších skladeb v této sestavě. Rozsvítit, aby nám nastoupila Rozsvítit, tam prosím vás zadu. Kluci Halířovi, Karel Wolf, Ivan Gregor, všichni jsou tady a prosím vás, protože nemohl taky Milan Nosovský na pozou, tak jsme si pozvali zase hosta, pozoulistu z Bonitu, Zdenka Jelena, to jo, ten nám přišel domů.
Já jedu. Thank you.
I'm sleeping.
Děkujeme, pane junior, já bych ho vyzval, aby vystoupil tady do popředí, protože Jarda Halířů, my ho pamatujeme v Kyselých Hroznech jako malýho chlapce, který chodil k nám hrát na flétničku, pak už měl trumpetku na ústech a tak to pokračovalo krásně dál. A Jarda Halířů se svojí pílí a talentem vypracoval natolik, že dneska je to vlastně první solo trumpetista České filharmonie. Ano. Vítěz mnoha soutěží mladých talentů a dokonce si ho pozvali nejlepší trumpeťáci světa do Lech Besit. Takže to je Jarda Halíř. Nám je velkou ctí, že si s ním můžeme zahrát a já se velmi těším, jak si s Jardou tady zahraju teď krásnou pomalou písničku od kapely Chicago, která se bude Call and Reward, Vybarvej mi svět. Všichni se těšíme. Jarda Halíř. Já ještě dodám, že si ho nejen pozvali do Ameriky, ale pozvali si ho i Kyselý Hrozín do České Kamenice. Vítej! A Japonci taky. S Jardou samozřejmě točí i japonské firmy, má nahraný krásný CDčka s Japoncema. Takže to je tenhle ten hrozný člověk tady, který teď se hodlal s náma tady zahrát. Jo. Colin River, Chicago a Jarda Halíř. Show love and not want it to show.
Králíš. Výborně. Děkuji. Tak, přátelé.
to say I'm sorry. I can let go.
jenom se vám ukážu, tady se možná. Přátelé, nehecujte, my se ještě vrátíme, ale teď ještě, samozřejmě jsou tady jiné kapely, které tak ještě mají svůj program připravený. Čau, čau, zatím ahoj. Na chvilku. Děkujeme moc.